Žádné svátky a výročí by se neobešly bez besídek v penzionu. I letos se zde sešly kluby důchodců na tradiční oslavě Velikonoc. První den připravili program Děti z dětského centra v Lobečku pro klub důchodců České republiky. Senioři se sešli v plném počtu a vystoupení dětí je příjemně překvapilo. Nejmenší, tříleté děti, připravili se zdravotní sestrou paní Dítkou Horovou písně a říkadla o jaru i velikonoční koledy. Byly roztomilé a velice šikovné. Malé děti vystřídali starší s paní učitelkou Kostelníčkovou. Na závěr ještě přidali oblíbené country tance. Do programu dětského centra je také začleněna výuka hry na flétnu. Paní učitelka Lipšová se svými žáky, kteří se učí společně s rodiči, zapískali několik lidových písní. Přáli přítomným hezké Velikonoce a předali i kytičky. Na každou oslavu vždy připraví členky sociální komise při městské radě malé pohoštění a při obsluze jim pomáhají děvčata ze skautského střediska Střelka. Pan starosta si tentokrát připravil směs písní Karla Hašlera a všichni si s chutí zaspívali písně svého mládí. Pro městský klub důchodců a několik obyvatelů penzionu připravili program Děti z 8. mateřské školy s paní ředitelkou Šiškovou a paní učitelkou Knákalovou. Zpívali, přednášeli a zahráli na flétničky. V jarním pásmu nechyběla ani drama pátky o sluníčku a zvířátkách. Děti z 8. mateřské školy sklízely velký potlesk a za své vystoupení byly odměněny sladkostmi. Všichni přítomní si pak pochutnali na malém pohoštění u vkusně ozdobených stolů. Obyvatelé penzionu se také sešli na oslavě jarních svátků. Těm pravidelně dělají radost děti ze zvláštní školy. Připravili pro ně vlastoručně vyrobený dárek. Radost byla oboustranná a děti byly také odměněny něčím na zub. Vzájemně si popřáli dobrou pohodu o velikonočních svátcích a žáci zvláštních slíbili, že mezi ně zase brzy přijdou.